Dobrý den, dámy a pánové, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Minulý týden americký dolar posílil proti všem hlavním měnám s výjimkou japonského jenu a kanadského dolaru. Volatilita byla velmi nízká, prakticky na všech hlavních párech. Mnohdy ty pohyby byly až absurdně malé a to to je prostředí, které je většinou pro obchodování docela náročné. Evropská centrální banka ve čtvrtek ničím nepřekvapila, všechno bylo dle očekávání, ani žádné komentáře nepřekvapily, takže se není co divit, že prostě trh na to moc nereagoval, ty pohyby byly minimální. Prakticky stejná situace se opakovala v pátek, kdy americké HDP vzrostlo dle očekávání. Byl to velmi dobrý report, to určitě ano, ale já bych tady upozornil na problém, který občas vidíme, totiž když je nějaký report jako hodně zmedializovaný a všichni se těší na to, jak silný ten report bude, tak občas vidíme situace, kdy potom trh buď to nereaguje vůbec, a nebo reaguje dokonce i opačným směrem, protože zkrátka ta očekávání byla prostě příliš velká. Uh, nicméně i ten páteční pohyb byl jako tak malý, že by se z toho jeden málem unudil to, uh, vlastně tady se podívejte na, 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 na ty pohyby v pátek prostě ty svíčky jsou, jsou tak malý, že obchodování po, uh, po, tom, po tom HDP reportu bylo opravdu náročné. Nicméně bych, zmí, bych zmínil jednu věc uh, která sice nespůsobila na měnách velkou volatilitu, ale byla Velmi důležitá a byla zajímavá totiž navýšení výnosů na japonských dluhopisech. Ty vzrostly sice málo v absolutním měřítku, ale vzrostly velmi dramaticky, když pohyb měříte v procentech, a také když ho měříte jako v porovnání s výnosy třeba za posledních několik let. Bylo to kvůli zprávám, že by Centrální banka Japonska mohla ustoupit ze svého programu nákupu aktiv. Vzpomeňte si, že tamní Centrální banka nakupuje na trhu prostě co se dá, drží výnos desetiletého dluhopisu na nule a dokonce na konci týdne dvakrát oznámila fixní operaci, kdy nakoupila od každého, kdo chtěl prodat, jo, tedy neomezené množství desetiletých dluhopisů s fixním výnosem 0,1 To objektivně není mnoho, ale je to výrazně více než 0 což je teda výnos, který cílují. Rozhodně nejsem nějaký specialista na japonské dluhopisy, ale mám pocit, že je velmi nepravděpodobné, že by změnili existující program už teď prostě v pondělí. Příští, centrální, příští setkání Centrální banky Japonska je 18. a 19. září. Jenomže hned 20. září jsou v Japonsku prezidentské volby. A je tudíž Velmi nepravděpodobné, že by centrální banka se rozhodla k takovému kroku těsně před volbama. To další setkání je potom až 30. října. Takže jestli k nějakým změnám dojde, tak si myslím, že to bude až teprve na konci toho října. Co se týče zpráv na nadcházející týden, tak rozhodně si neodpočineme. Je toho opravdu hodně, je toho tolik, že se to nevyplatí vyjmenovávat. Upozornil bych jenom na dvě věci. Za na středeční rozhodnutí o sazbách ve Spojených státech a na čtvrteční rozhodnutí o sazbách v Anglii. Já tady mám tady mám pravděpodobnost navýšení sazeb ve Spojených státech ve středu prvního a ta pravděpodobnost je 1,3%, což, což není mnoho. Takže pravděpodobnost je prakticky nulová, že, že navýší. Nicméně, pakliže vidíte, že pravděpodobnost je takřka na nule, a kdyby potom opravdu navýšili, tak o to větší překvapení by to bylo, a o to větší pohyb by to byl. Pakliže by navýšili. Tak by americký dolar velmi dramaticky vzrostl. Pak, když ho nenavýší, tak prakticky všichni s tím počítají, takže nějaké větší pohyby by se pravděpodobně nekonaly. Ve čtvrtek v Anglii, tak tady máme pravděpodobnost, nebo trh odhaduje pravděpodobnost, Navýšení na 77 což je relativně hodně. Je to sice méně, než trh očekával. Ještě prostě před několika málo dny, když se podíváte, vlastně tady ta, ta modrá linka je pravděpodobnost, že nedojde k žádné změně. A vlastně ta pravděpodobnost jde nahoru, což zároveň značí, že pravděpodobnost, že dojde k navýšení sazeb, se snižuje. Jo, takže vlastně ta pravděpodobnost. Je teď nižší, že dojde k navýšení. Opravdu si ne, nedokážu, nedokážu odhadnout, jestli navýší nebo ne, ale odhadnul bych si, že ten pohyb bude pravděpodobně velký v případě. Centrální banky Anglie, dávejte velký pozor na to, na to množství lidí, jako jak volej, jestli volej pro navýšení nebo pro ponechání, a nebo pro snížení sazeb, protože Centrální banka Anglie to publikuje a velmi často trh ani nereaguje na, na ten výsledek, jako na změny počtu lidí, kteří hlasují prostě pro navýšení nebo pro ponechání saze beze změny. No, takže na to dávejte velký pozor. Mám tady ještě dva obrázky indexu amerického dolaru, takže na denním grafu vidíme, že jsme pravda prorazili počtu nahoru mířící trendovou čáru, ale nezůstali jsme tam. Vlastně hned další den jsme se vrátili nad, a potom v pátek jsme prostě obchodovali v tak úzkém pásmu na tou trendovou čáru. Takže tady v takovémhle případě, byť tady k tomu průrazu došlo, tak já bych tu, já bych tu nahoru mířící trendovou čáru považoval stále za platnou. Nicméně evidentně prostě tady obchodujeme do strany a nevytváříme, nevytváříme vyšší maxima. Kdyby aspoň ty minima byly jako vyšší a vyšší, tak bychom z toho mohli vyčíst, že trh se připravuje na průraz nahoru. Ale tím, že vlastně tyhle ty minimální hodnoty ze čtvrtka a ze středy jsou pod těma předcházíma minimálníma hodnotama, tak vlastně z toho se dá jako vyčíst velmi málo. Takže ano, šance, že tyhle ty, ty, větší, ty minima, tak jsou pořád ještě nad sebou, takže můžeme považovat tu sérii minim, za, jako za vzrůstající, máme, máme, vyšší minimální hodnoty, ale nevytvořili jsme novou, nový maximum už relativně dlouho, jo, na tom týdenním grafu tady je to vidět ještě jako víc, jak je, jak, jak je tato zóna silná, jo, máme tady ten klouzový průměr 100 a 200 vlastně těsně nad cenou. Už několik týdnů tady prostě obchodujeme v úzkém pásmu a nedokážeme zatím prorazit nad. Pakliže, pakliže prorazíme nad těch prostě 95, 70, 96 a uzavřeme tam na denním grafu, tak by to opravdu otevřelo cestu prostě možná až někam na jedno 100. Nebo aspoň tady prostě na 99, jo, na tyhle ty předcházející minimální hodnoty. Ale já bych, já bych jako nepředpokládal, že k tomu průrazu dojde, byť si myslím, že když se podívám na takovýhle graf, tak bych radši měl dlouhou pozici nežli krátkou, No, navíc tady vidíme, že se nám e, celkem pěkně překřížil ten klouzový průměr 100 a 200, což je technicky taky docela důležitý. Jo, takže e, ano, měl bych tady radši dlouhou pozici, ale prostě ten, e, ta rezistance, která je nad cenou kolem řekněme těch 95, 50 nebo 95, 40 až prostě 95, 60 tam někde, tak ta, ta rezistance je opravdu hodně silná. A prostě dokud neprorazíme, tak nemáme technicky jakoby důvod věřit tomu, že prostě k tomu průrazu dojde. Jo. Nepředpokládal bych. Raději by, raděj bych prostě počkal, až teprve k tomu průrazu dojde a teprve potom nakoupil. Jo. Takže tady prostě uvidíme, těžko se to dá předpokládat. Pak, když že prorazíme a uzavřeme tam nad dením a potom nad týdenním grafu, tak by to znamenalo jakoby delší, větší pohyb. Jo. Zase. Tohle je týdenní graf, to znamená, že tady to trvalo dva měsíce, než prostě dva měsíce cena rostla a potom zašla konsolidovat. Pak, když dojde k průrazu, tak zase můžeme očekávat, že třeba to bude trvat další dva měsíce, než se dostaneme na tu zónu 100. Takže potom zase longy na americkém dolaru by, vydávaly smysl. Nicméně ten ty pohyby na americkém dolaru, tak oni jsou poměrně přesně jako daný a jsou dobře vidět na těch denních grafech, na normálních prostě grafech těch hlavních měnových párů. Jo, když se podíváte prostě na tu že tak stále tady konsolidujeme v tomhletom pásmu, to, vě, to, větší pásmo je 15 až 18, to menší pásmo je prostě těch 1580 až prostě 1750. Ten odhad, že budeme konsolidovat, že budeme obchodovat do strany několik týdnů, tak ten odhad vyšel velmi dobře a já si myslím, že je dobrá šance, že budeme v tomto pásmu ještě, ještě pár týdnů, nebo aspoň prostě ještě další týden. Myslím si, že ta Důležitost úrovně 1.15 je teď absolutně kritická, protože pak, když bychom prorazili pod tu zónu 1.15 a uzavřeli tam, tak si myslím, že padáme o několik set bodů dolů. A zase bude to pád, který bude chvilku trvat. Tady prostě máme že jo, pád, konsolidaci a teď prostě záleží na tom, kterým směrem e, trh prorazí. Pakliže prorazíme nahoru, pro, pak, prorazíme a uzavřeme nad 1,19, tak se vracíme na 1,22. Pakliže když neprorazíme nahoru, ale prorazíme dolů, tak prostě pr, e, tak cílujeme. V... Co bychom mohli tady cílovat? 1,0950 schválně jak tady na to máme e, nějaký fiby No ten e, 50% je něco málo pod 15, jo, těch 68% je e, nějakých 1.12, takže tady ty, ty fiby nám s ničím jakoby nekorespondujou, takže já je zase smažu. Když se vám zobrazejí fiby na, jako pěkně třeba na nějaký zóně rezistance nebo suportu, tak potom mají větší role. Když se takhle zobrazejí uprostřed toho pásma, tak prostě nic moc. No. Na tom týdenním grafu vidíte, že vlastně tady konsolidujeme v tom zoufalým úzkým pásmu, ale máme ty tři průměry nad sebou, to znamená, že prostě tady velmi jako logicky můžeme prostě vstupovat do krátkých pozic, kdykoliv se dostaneme někam k, té, k tomu klouzavému průměru 10, jo. možná, že by se nám tady třeba mohla vytvořit i e, jako formace hlava, ramena. Jo. Tady prostě levý, levý rameno, hlava, tady někde pravý rameno na 1,20 a potom pát na 1,09. To nebudeme předbíhat, zatím se, zatím se tak nestává, ale prostě teoreticky by to by se to mohlo vytvořit, ale to by trvalo že mnoho měsíců. Takže tady já bych neměnil prostě obchodujeme v pásmu, ale ta důležitost té úrovně 1.15, tak ta je opravdu teď kritická. Z hlediska sterlingu prostě obchodujeme v tomto pásmu. No, tady jako moc k tomu není co dodat, prostě míříme dolů. Ta čtvrteční svíčka vypadá celkem dobře, vlastně takováhle svíčka značí, že prostě ten trend pokračuje v pádu. Během několika málo dní se nám překřížejí ty klouzavé průměry. Jsme pod těma třema kouzovými průměrama pod dolumířící trendovou čárou, která dává rezistanci. Takže já bych to tady viděl na short, cílujeme 29,50, no a teoreticky bychom mohli klidně cílovat i těch 28. Uvidíme, s čím nám přijde Centrální banka Anglie. Mám pocit, že tady uvidíme větší pohyb. Očekával bych, že na euru ten, ty pohyby nebudou nějak dramatický. Myslím si, že na sterlingu bychom mohli vidět volatilitu. Co se týče švýcarského franku, tak je to prakticky obrácené, obrácený euro. Prostě obchodujeme v tomhle tom větším pásmu 98,30 až parita 30. To užší pásmo je prostě nějaký 99 až, až parita, ale prostě Není tady, není tady nic moc, co vidět. Stejně jako je na euru ta kriticky důležitá zóna 1,15, tak tady je kriticky důležitá zóna 0,050, řekněme. Pak, když dojde k průrazu nad 0,050, tak se vracíme zpátky na 1,03. Pak, když nedojde k průrazu nahoru a dojde k průrazu dolů, tak bychom mohli propadnout až na 94, no. Tohle to je dlouhodobý graf, který jde prostě zpátky tři roky a kdyby jsme se dostali zpátky na 1.03, pěkný short. Pak když bychom se dostali zpátky na 94.93, pěkný long. Jo, tady prostě na 99.30, jako samozřejmě dá se to skalpovat prostě 50 bodů nahoru a dolů, ale jako z hlediska nějaký vysoký pravděpodobnosti udržitelného pohybu nic moc. A dolar proti japonskému jenu. Celkem dobře jsme odhadli to, že vlastně cena zůstane na této zóně supportu. Prakticky celý týden tady konsolidujeme. Já bych skoro řekl, že je škoda, že nedošlo třeba k většímu retracementu, že bychom měli jako lepší průměrnou cenu, protože mně se tady líbila ta myšlenka vstupovat po částech, třeba po třetinách. Jo, jedna třetina 111, druhá třetina prostě 150, třetí třetina 110, 30. A, ale díky tomu, že jsme se tam nedostali, tak prostě máte ten průměr někde kolem 110-90, ale prostě dokud dokud neproraz, pak, když bychom prorazili pod, řekněme, 110, tak, tak fajn, prostě musíme to zrušit a padáme pravděpodobně na 108, ale prostě dokud jsme v této zóně, tak vlastně ten potenciál je tak zajímavý, protože jestli se tady odrazíme a jestli prorazíme nad ty středeční, čtvrteční a páteční maxima, tak se prostě vracíme zpátky na 113.20. A ten potenciál je opravdu jako zajímavý, takže já si myslím, že tady se to vyplatí držet a to riziko je poměrně přesně definované. Vlastně teď můžete prostě mít stop loss klidně i pod tím čtvrtečním minimem. Kdyby jsme, kdyby jsme prorazili nad 1150, tak bychom mohli dokonce i překoupit. Ale já bych cíloval prostě těch 113,20. Jestli se ten trh obrátí, tak prostě fajn, musíme to uzavřít, ale vlastně tady dlouhou dobu jsme nakupovali a prostě vycházelo to dobře, takže já bych tady neměnil. Na týdenním grafu vlastně se nic nezměnilo, jenom, jenom, jsme prostě se vrátili k té zóně, kde vlastně došlo k tomu, jakoby k tomu jako zvýšení napětí a prostě potom, že ten průraz nahoru, teď jsme se jenom vrátili, takže technicky se nám tady nic nestalo. Co se týče australského dolaru, tak tady prostě evidentně tady ta zóna, na kterou jsem čekal pro short, tak byla moc vysoko, cena pravda propadla, ale prorazila málo, prostě 74,50 až 73,90, tak to skoro ani nestojí za řeč, ale prostě měl jsem tady vyznačenou zónu, která mi dávala logiku na tom grafu, nicméně trh prostě zůstal, řekněme těch 50 bodů pod tou zónou, takže já bych tu zónu teď už smazal, nicméně technicky pořád ještě jsme pod tou trendovou čárou, která míří dolů. Dlouhodobý klouzový průměry míří dolů. Krátkodobý klouzový průměry míří dolů. Takže tady prostě všechno značí, že dává smysl krátká pozice. Jediný, co tady nám to trošku eh, jako problematizuje, je to, že vlastně už několik týdnů jsme nevytvořili nižší minimum. Když se podíváte na týdenní graf, tak se podívejte vlastně, že jak dlouhý ty stíny jsou a jak končí všechny v jednom místě. Tohle je, začíná být trošku jako problém. Já bych, to, já bych ten problém viděl v tom, že když vidím takhle dlouhý stíny, třeba jeden, dva, tři týdny, tak, je to, tak to, spíš beru jako bullish signál, protože očekávám, že prostě je tam tolik jako nakupujících, že prostě dojde, dojde k průrazu nahoru, protože ty nakupující prostě vyženou cenu nahoru. Ale když tam takhle konsolidujeme už prostě 6 týdnů, tak to vlastně znamená, že všichni ti, kteří prostě chtěli nakoupit, tak už tady mají nakoupeno. A pakliže teď prorazíme tak všichni ty lidi, kteří teď nakoupili mezi 74 a 73, tak budou mít stoplosy na 72,50, 72,80. A pak, prostě všichni tyhle ty, 6, týdnů dlouhý nakupování, jestli, prostě to, jestli to všichni vzdají a prostě zaberou, aktivují ty stoplosy a nebo uzavřou ty pozice, tak nám to prostě posune cenu a já bych se moc nedivil, pakliže dojde tady k průrazu, tak prostě paráme na 70 na 60 velmi rychle. No. Tam by se možná vyplatil long, sice je to proti, eh, proti trendu, ale eh, tam ten long by, eh, by za to stál. Takže pomalu, ale jistě, byť takovéhle takovýhle svíčky většinou značej silný support, tak já bych už tohleto neviděl jako bullish signál. Pomalu, ale jistě eh, mi to spíš přijde jako bearish signál, pakliže dojdeš k průrazu. A na novozélandském dolaru ani tady se nám tak nějak nic moc nezměnilo, prostě jenom jsme se vrátili do té do zóny rezistance. No, proto, eh, proto, mám rád ty, dlou, ty dlouhodobější týdenní a denní grafy, protože na tom denním grafu to prostě vidíte snadno, že když se podíváte prostě na 15-minutový graf, tak jako co na takémhle grafu prostě vidíte, že tam eh, tak, takov, o takovéhle zóně byste neměli ani páru. Zatímco na tom denním grafu, týdenním grafu prostě, eh, prostě ji tam vidíte a je naprosto jasná. Takže tady prostě dokud zůstaneme pod 68, 20, 30, 68, 50, tak nemají ty dlouhé pozice smysl. Prostě tohle to je bearish Graf, jo, takže já bych to tady nekomplikoval, prostě krátká pozice. E, dolar proti kanadskému dolaru, ten, ten mě trošku irituje v tom, že hned po tom, co jsem řekl, že e, přestávám se soustředit na e, krátké pozice a začínám se soustředit na dlouhé pozice, tak jeden týden jsme šli nahoru a od té doby varáme. Takže e, teď je to tady takový náročný v tom, že vlastně, když vidím takovýhle graf, jo, schválně, e, schválně kde, se nám, e, kde se nám vytvoří zóna suportu a Dokud jsme nad, tak z dokud jsme nad tou nahoru mířící trendovou čárou, tak stále ještě to jsou longy. Nicméně to, že máme jedno minimum, který je pod tím předcházejícím minimem a jedno eh, maximum a jedno minimum, který je pod tím předcházejícím minimem, tak to jako nevypadá dobře. Teď je otázka, jestli tohle bude jenom krátkodobý eh, retracement uvnitř toho trendu nahoru, anebo jestli tohle eh, je začátek obratu a konec trendu. To je otázka, na kterou se teď jako nehodlám, nehodlám odpovídat, ale prostě zatím pořád ještě tady ty dlouhé pozice dávají smysl. Technicky to pořád vypadá dobře, ale už to prostě nevypadá tak dobře, jako to vypadalo. Takže tady mohli bychom spekulovat na návrat k té nahoru mířící k ty horní, dolumířící trendové čáře, a kdyby jsme prorazili níž, tak bychom mohli spekulovat na odraz od té nahoru mířící e, trendové čáry. A potom teda máme euro proti Sterlingu. Vlastně po tom, co jsme tady minulý týden se dotkli, e, jenom jsme se vrátili. No, já bych to teď viděl na long. No. Teď, jsme se, teď jsme se dostali do takové e, dobré zóny, že vlastně e, ten uptrend by mohl tady pokračovat a mohli bychom jít výš. E, Americké akcie, Prorazili, šli jsme nahoru, nedostali jsme se až na těch 28,70, kde bych chtěl prodat. V pátek jsme měli výprodej, ale prostě relativně nic se nám tady nestalo. Prostě jenom menší retracement v uptrendu. Takže tady prostě, ať chceme nebo nechceme, tak tady je to pořád long. Australský dolar, novozélandský dolar, zoufalá tady konsolidace, prostě několik málo, desítek bodů. Zase, jako proč si to komplikovat? No, dejte si tam takhle prostě jednoduchou, jednoduchou zónu supportů. Dokud jsme na touhletou zónu, tak to jsou longy, pak, když je prorazíme, tak to jsou shorty. Pak, když je tady odevře, otevřete long, tak prostě cílujeme těch 160, pak když chcete cílovat jenom třeba tohleto předcházející maximum, tak je to sice, je to sice jenom nějakých 70 bodů, ale pořád se to dá, že proč ne. Stříbro, zlato, ne stříbro, od té doby, co jsme se tady odrazili, od těch 12-12, to byla ta zóna, která se mi tady jako dost líbila a měl jsem ji tam dlouho, tak jsme se pravda odrazili, jsme na tou zónou, ale evidentně prostě tady jako jakýkoliv růst, je vždycky, se vždycky potká s, velkým, s velkýma výprodejma. Takže já bych měl prostě stop na break even, anebo na tom letom, prostě na let, po tím minimum, jo, prostě 1210, jako jestli riskujete 2 dolary, tak na tom stejně nezáleží. A pak, když bychom se odrazili, tak fajn, můžeme se dostat na 1300. Ale zatím teda tady nevidím nic, co by značilo, že se odrazíme. No. Zatím to vypadá, že prostě prorazíme níž. Z hlediska ropy, tady prostě pro, pro mě tady nic, Možná short na 72,50, ale tady prostě do longu pozdě a na short jsme příliš nízko. Sterling proti novozélandskému dolaru, tady nic, co se nám děje na týdenním grafu. Na týdenním grafu bychom jedině mohli hrát jako tuto, tohleto široké pásmo. 90, 97 až 89. To by, se, to by, se, dalo, to vypadá celkem, celkem, dobře. Na tom denním grafu to tak jednoduchý není. Na současné ceně bych nechtěl mít pozici žádnou. Sterling proti kanadskému dolaru, já jsem tady vlastně chtěl mít jo, ten, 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 short. Dotkli jsme se jako přesně, takže to dopadlo to dobře. Nicméně problém byl v tom, že vlastně ve středu jsme se dostali skoro až na tu zónu supportu, jo, který se jo, po průrazu změnil na rezistanci. To znamená, že Pakliže že jste vstoupili do krátké pozice a měli jste stop loss prostě nad tou zónou rezistance, tak teď máte, tak jste vstoupili někde prostě na 73 něco a teď jsme na 71, takže máte poměrně hezký profit. Pakliže jste posunuli stop loss na break even a vstoupili jste třeba na 70, 72, prostě 80, nevím, kolik je tady maximum, 73, 73, 14 je maximum. To znamená, že jestli jste měli stop nad 73, 14, tak, je, tak jste v pohodě. Pak, když jste měli stop na 73, tak prostě vás to jenom vykoplo a hned potom to pokračovalo. No. Takže tady to je jenom spíš jako zobrazuje tu, ten důvod, proč bych doporučil třeba rozdělit si tu pozici na pár kousků, protože kdybyste tady uzavřeli třeba jenom třetinu, tak prostě aspoň, aspoň jste uzavřeli docela slušný profit na třetinu. Potom na ty dvě třetiny vás to vykoplo na break even, takže nic, ale prostě aspoň tu třetinu jste uzavřeli. Kdybyste neuzavřeli nic, tak prostě mohlo vás to vykopnout a máte nulu. Teď, já bych, já, bych já bych tady do toho longu nešel. Byť je tahle ta zóna relativně jasná tak prostě mě se do toho short, do longu se mi tady nechce. Kdybychom se vrátili zpátky na 73, tak short ano, ale tady long ne. A potom máme německé akcie, ty, jsme, ty se, ty se odrazili, e, prorazili veš, máme vyšší maximum, takže vlastně ten uptrend je tady daný. E, ten graf se mi nelíbí. Kdybych musel si tady evidentně jako vstoupit do pozice, tak by to byl long na 1207, 12 700, někde, někde tam. Prostě blízko toho kluzového průměru 10. A poslední, no oni ty, oni ty komodity se trošku odrazily, že by to, no, tady by to možná za, te, tady by to možná za, za long stálo. No, já bych nechtěl jít do toho longu na 8.6, ale když vidím takovýhle graf jako takovýhle výprodej, tak vlastně chcete, chcete vidět potvrzení, že ten výprodej je u konce. A teprve potom potvrzení chcete vstupovat do pozice a tu pozici si budovat. Takže teď, jestli můžeme považovat tenhle ten pohyb za, za potvrzení konce downtrendu, tak to nevím. Já bych to osobně za potvrzení nepovažoval, ale kdybychom propadli zpátky třeba na 8:30, 8, tak si myslím, že by se tam dalo prostě začít si tu dlouhou pozici budovat. Vísto toho se prostě vlastně na 7:9. Takže jako. Eh, Blízko, nakupovat blízko toho minima, nebo prostě kolem 8.20, to by se dalo, ale nakupovat za 8.60, to, by, to bych nechtěl, protože dokážu si jako dobře představit, že prostě uvidíme tady třeba další, další pád, koupíte na 8.60, cena spadne zpátky na 8.30 a zůstane tam dva týdny. No a prostě chcete ty, chcete ty, pozice držet jako takhle dlouho, byť třeba by ten, ta ztráta by nebyla nějak velká, ale prostě chcete ty pozice držet takhle dlouho, no já ne. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Držím mám palce jako vždycky a budu se těšit na příští týden. Mějte se na schled.